Pondělí 2. září bylo významným dnem pro všechny prvňáčky. Poprvé přišli prvňáčci i do 1. B na základní škole Boskovice, pracoviště náměstí 9. května. A jak se na první školní den těšili? My jsme se těšili semka hodně. Bude tady zábava, budeme se učit. A co si máte přinést už zítra do školy? Svačinu. A ještě si máme donést nějaké věci, třeba plastelinu, co tady máme, složky. Tušky, pastelky, voskovky, barvy. Já jsem se těšil na paní učitelku a těšil jsem se, až se seznámím s těma kamarádama, co zde budou. První školní den je náročný nejen pro děti, ale i pro jejich rodiče. Tak pro dnešek to již stačilo, balíme a jde se do cukrárny. To žáci 2. stupně již bavili sami sebe ve školní jídelně a dařilo se jim to náramně. Jaké změny čekají žáky po návratu z prázdnin? Jednou z největších změn je celková rekonstrukce šaten. Dřívější železné klece s pletivem byly odstraněny a nahradili jsme je šatními skříňkami. V šatnách je nové osvětlení, které odpovídá hygienickým podmínkám, a šatní skříňky fungují tak, že každé dítě má svou vlastní skříňku, od které má svůj klíč. Další novinkou na nový školní rok je to, že se nám po dlouhých letech podařilo zbudovat hřiště s umělým povrchem. Hřiště má rozměry 30 metrů krát 15 plus doskočiště na skok daleký o rozměrech 7 metrů krát 3. Hřiště bude sloužit především na míčové hry, ale samozřejmě jej mohou využívat žáci jak v tělesné výchově na prvním stupni, na druhém, i v odpoledních hodinách bude sloužit pro účely školní družiny. Pro boskovickou televizi Jaroslav Parma.